Dobrý večer vám všem. Máme tady další díl z Green Hell. Já jsem tady malinko to tu opravdu vyčistil, trošku jsem to tady si doupravil, něco málo jsem postavil. Teď, když šel loading, tak se tady ozýval zvuk padajících krát. A ano, docela jich tady přibylo, tyhle tady fakt nebyly. Takže ty se mi tady asi nějak do vygenerovali, nebo nevím. Nicméně budou se hodit. To jsou možná asi všechny ty, které jsem tady použil, s čímž ta hra teda zjevně absolutně nepočítala. Že já se tady vyházím někam dopryč. To jsou ještě nějaký klacky. Jo, já nemůžu nosit dvě různé klády, jo. No to je nekázeň. Nějaký kokosák tam ještě navíc. Zajímavé. Jak říkám, malinko jsem to tu upravil. Když to mám úplně... Joj. Když to mám úplně z kraje, tak tady jsem nedělal prakticky nic, tady to bylo původně teda vyčištěný, ale koukám asi spawn, opět. Ne, že by mi to vadilo. Takže tady jsem to prostě nechal být, tak to bylo, možná tady časem něco udělám, nevím, uvidím. Záleží na tom, že bych to tady vyčistil a dodělal střechy a takovéhle ty kravinky. Vypadá to zajímavě náhodou. Tady jsem ale trošku už stavěl, trošku víc. Takže je tady, mám tady udělanou postelku, kam tady lano dokonce, o. Takže tady mám udělanou postel, proč se nemůžu jít? Co to, jo, aha, to je přístřešek. Ten jsem si tu udělal, kdy? Se nějak nevybavuju. Takže prostě postel, to je tady. Tady je teda zjevně přístřešek, ten teda jako fakt nevím a hlavně nevím, proč není zastřešený a hlavně nevím, co jsem tu původně chtěl mít. Takže uvidím, patrně asi možná, já nevím, grill, nevím, fakt nevím. Tady zase nějaká, ježiš, tady je zase binec, ty, a to jsem to měl tak krásně uklizený tady. A další lano, o, hustý. Takže tady je tam klasická postel, tohle jsem jako spavnula znova. Ta byla rozebraná. Tady mám nějaký suchý listí, nějaký kosti, už prostě nějaký binec, můj takový ten klasický provozní. Ohniště v kamenném kruhu postavený. Grill. A dodělal jsem si tady posledně ještě další přístřešek se sušákem. Původně jsem chtěl si ještě nalovit nějaký maso, abych tam šel rovnou sušit. Ale vzhledem k tomu, že mi tam přepadnul krokouš, tak jako smůla. Takže bohužel jako je to bez masa a už jsem to potom neloudoval. Zároveň, když jsem tady tak procházel, tak tady na tuto konci ostrova, tak tam se nachází želva občas. Našel jsem ji jednu, pak mě zabil krokodýl, pak už jsem ji nenašel. A tady je taková naprosto úžasná luxusní věc. Tady. Prostě pastička na krevety. Jako je to naprosto luxusní. Takže prostě tady do toho se chytají krevety, ale jak na běžícím pásu. Oni sice nedávají moc živin, ale jako nepochybně se hodí. Je to super. Jako hrozně se mi líbí, že tam tohle přidali. Ještě jsem nedíval se ani do knížky, jak je možné udělat. Nevím, jestli je možné usušit, vyudit. Neskoušel jsem nic, jo, takže to jdu zkusit teď. Takže krevetka, hele, jde sušit. Tak si tady dáme sušit takhle dvě krevetky. Že si dáme na udírnu. No, spíš ten zbytek si dáme na udírnu. A rouždeme pod tím oheň a já mám asi, se obávám momentálně málo energie. Nechci kost. Chci suchý listí, to mám tady takhle poházený šikovně. Tak se nepovedlo, mám málo energie, jsem unavený. A co jsem chtěl zkusit, jak je tady ten prut, tak jsem chtěl rybařit. A to jsem chtěl opravdu na kameru. Takže to uděláme tady. Je to tohle jsem taky potom chtěl nechat dohořet. Nevím vůbec, jak funguje mechanika, jo, toho rybaření. Nekoukal jsem na to. Ale proteiny mi chybí, takže tady jako sníme tohle. Mám tady rybaří maso nějaký uzený. Nějaký cukry, to se pořešíme potom, to ještě vydrží, to si uvařím, tohle tu hlízu jsem někde našel kasavu. Takže předpokládám, že tady asi musím mít volný slot. Já už vím, weapon rack jsem si tam chtěl udělat.
Ale vidíš, že tam něco bylo. Každopádně to se rozmátím. To tady nechci. Tak, výborně. A jsem budu nějaký lupení. Mě vlastně přibyla energie, takže už to vlastně můžu konečně rozdělat. Takže to ještě udělám. Použít. Tady někde, kurňa, já jsem mimo dosah. Nevadí, použijem ptačí hnízdo. Come on, pojď. Fuck. Tak ne, tak prostě jsem moc unavený. Smula. Jo, já jsem chtěl vlastně postavit ten weaponrack, aby jsem si mohl vzít udici, jo. Tak se rovna podíváme do té knížky, co všechno tady vlastně přibylo. Dobře, nějaký klasický nástroj, to už tady bylo. Tohle si ještě všechno známe, tohle taky, kostěny už známe. Štíp, oštěp, luky, šípy. Ty šípy v plánu, že si udělám na toho kajmana, že ho zkusím lovit šípama. Kytičky známe asi všechny. Tam jako není moc, co bychom neměli poznat. Přesně tak. Tak, tady známe asi taky všechno. Skilly, no tak, ty radši bych možná vynechal, ty jsou úplně šílený. Hele, Wheel of Rip, výborně, zkracuje dobu míření. No se míří. Wow. Stavby známe, ty jsou, jako tam, tuším, že se nic nezměnilo. Oheň, malý oheň, kamenný kruh, udírna, klasický oheň, sušák, bambusový sušák. Tady mi chybí... No, už nevím, co mi tady chybí, ale něco mi tu chybí, co jsem měl. Tuším, že klasický grill, protože já jsem nebyl u drogové laborky. Filtry na vodu, tak ty se mi zatím stejně netýkají. Kolektor taky nemám, pak jsem nebyl tam. Kamenný pasti... to přijde zatím zbytečný jako aktuálně. Jako jsou to možná věci, které by se daly chytit, ale... Smyčkový pasti si chci zkusit jako nějaký udělat vedle, protože tam jsou nějaký kapibary. Hele, velká klacková past na ryby, to je novinka. 50 klacků! Past na krevety, to už známe, to je super. Bambusová kláda Alano, jako to je bomba. A tím to zatím končí. A přístřežky, tak tady asi žádná novinka, pokud vím, není. Jo, já nemám vlastně ani ten stojan na zbrani. Protože já tam nebyl u těch domorodců. Myslím, že tam někde taky uděláme nějakou. Nevadí, i když to nemáme, tak stejně nemám šípy, takže aktuálně nepotřebuju ani luk. Čili luk vyhodíme. Oštěpy si nechám, sekerku si nechám. Tak. A jdeme teda na lov ryb. To bude zajímavé. Ty štěrky by si možná chytali. Tak, ty tady po čtyrku určitě. Hele, tady vidím nějaký, hele, červíci. Ty by se mohli hodit. To jsem si červíky. Klacek. Aha, já mám druhý červíci. Dobře. Kost by se taky mohla hodit. Klacek nemůžu, kost vemu. Tak, teďko doufám, že mi tady něco nesežere. Uvidíme. Tak, schválně, pokus. Tak zkusíme na... Pravím. Jo, aha, jasně. Já absolutně neznám tu mechaniku, jo. Zaseknout pravým, levým zrušit, jasně, chápu. Tak ve vůvku určitě, budu čekat na to, jestli to ne, nebo nevím. Zatím se tam nic nehejbe. Ale zdá se mi to, nebo je přede mnou díra jako prase. To podívám ještě potom. Nic? Že bych tam fakt musel dát nějakou návnadu. Ale zdá se mi to, nebo tady vážně... To je to fakt vypadá... Wow. Co si děláte srandu? Jaj, pryč. Bojím. Nepůjdu tam, bojím. Ne, zkusím ještě tam dát nějaký ty červíky. Ne, jak? Jak to tam přidám?
Jo, aha, já můžu mířit takhle. Ale jak tam přidám nějakou? Jo, ono je tam kolečko. Dobře, zkusíme. Kde bylo? Počkej, já nemůžu dát červíky? Taky ne. Taky ne. Co tam můžu dát? Kost? Ne. Jasný. Tak nevadí, zatím smůla. Ale to vůbec nevadí. Já se mrknu, jestli tady není něco šikovného k jídlu. Želvička, juhu! Tak to jsem přesně potřeboval. Wow, já mám želvičku, mám želvý krulíř. Bomba. Takže mám želvě maso a krunýř. A je tady něco ještě takového šikovného. Šutr. To je nějaký sacharidy, prostě furt jako kejsa na sacharidy. Je teda fakt, že tady to není tak hrozný. Výborně, hele, tady kleté. To je moc dobře. A jo, tady mám furu dřeva už jako vyskládanýho, to asi ještě vyskládám k tomu novýmu ohni. Nebo tam si možná udělám právě ty držadla k tomu. Abych to mě přitom. Při ruce. A tady někde už by mohl být plot. Tohle, ne, stále ještě ne. A ještě tady je někde jedna. Tohle je rostlina. A to je tady někde vzadu za tou hlavní chatrčí. Jako ty klády, jak jsou tady všude možně poházený, jsou úplně geniální. Jo. Protože to je zdroj neskutečný a už mi to tady několika zachránilo kůži docela solidně. Pavouk, pryč. Kde? To je to ten hnusný. Vidíte, tak se spavní na stejném místě. Tak, tady máme ale tohle. Teďka ne, já chci vzít klacek. Tak, klacek, super. Ten se bude hodit. A jo, aha, já jsem chtěl jít semhle dozadu, za příbytek. A vzadu za příbytkem je tady. A tady je plot. A který teďko nemůžu vzít, jasně. Protože klacek. A nemůžu to vzít, protože místo. A proč já mám u sebe pořád tolik jídla? Šťastný já. Výborně. Tak a tyhle mi právě tady zachraňují život. Jako skoro a jako docela permanentně. Tak zvládnem. Nějaký si tu nechám, co kdyby náhodou. A tady někde, tady se válí. Tak, tady máme klacek. Šups, a uděláme si nějaký ty držáky, protože přece jenom je to potom k tomu ohni takový pohodlnější. A hlavně, aby už se to mohlo udít, protože proč ne. Chili, to tady vlastně tady mám vchod. Takže tady si dáme želvý maso, se nevejde. Já tam plní krev. Dobře, nevadí. Já jsem mi krevety. Takže holce, jdeme vyspat a... Abych to viděl asi, že můžu spát až do rána úplně v pohodě. Tady teoreticky by jsem červa chytit neměl. A aspoň nebudeme muset fungovat v noci, což je vždycky takový nepříjemný. 4, 5, 6, to by stačilo. Tak, něco už mi chybí hodně. Bude hádat voda. Můj stálý problém. Vlastně si s tím tady. No jasně, voda a cukry. Nicméně, první co udělám, tak je, že rozdělám oheň. Čili tohle použít, tady mám spoustu suchýho listí, já jsem tady to tady čistil, takže prostě spousta listí. A rovnou toho využiju. Hodíme sem ten želvý krunýř.
Misku hodíme vedle. V bidonu nemám... Hele, já tady mám vodu. Takže vypít určitě. Protože jako... Je fakt, že vody tady mám šíleně. To jsem si tady tak jako krásně pojistil. A on tady prší každou chvíli. A už mi ovoce schnilo, safra. Ne. 50, 60, 70, 80, kurně. Jsem dneska nějakým pen nesoustředěný. Tak, máme tady fůru vody. Hodíme zpátky. Tak, tady už se nám udí krevetky. Tyhle jsou skoro usušený, tak u podivu docela rychlý. Tak, když tohle zpracuju, z toho bude co? Larva, výborně. A to jsem právě chtěl zkusit na ten prut, já jsem chtěl jít jako na lov, jestli tam uvidím nějaký v pařezu. Takže výborně, naštěstí tím pádem to vypadá, že nemusím. Ale určitě by to chtělo nějaký cukry. Takže, aby jsem se zároveň dostatečně napil, tak já si tady udělám polívku. Z tohohle úžasného... čehosi. Tak. Jak si ty larvy hejbou, vidíte to? To je masakra. Tak, vypít. Co mi chybí dál? Chybí proteiny a tuky. No, není nic našího. Sníst? Kolik tomu zbývá? Dva dny, paráda. Tak, jsme full. Což znamená, že uložení pozice, to je úplně to nejdůležitější na světě, co může být. A jdeme čeknout tady baření. Navnady mám vlastně u sebe, takže pohoda. Jo, jasně, zaseknu se tady. A přístrašek mi to přijde úplně zbytečný. Tak doufám, že nepřilákám nějakého krokouše nebo něco takového. A zkusíme... Vám nejde larva. Safra, co já tam můžu dát? Proč tam nejde larva? Šiška? Ne. Co tam může jít? A když prostě nahodím jen tak bez ničeho. Jo, to se vlastně tutím. Ještě prijavit se do toho. Jo, on se mi tutím zruší, jaj. Uj! Co to bylo? Tak to ještě chlapci nemají trošku vychytaný, koukám. Hele, a když to nějaký lidi si zkusím vrazit jako na féra? Ne, prostě nejde. Proč to nejde? A rybička? Tak pojď, zaber. Já jsem viděl tu rybu, jak se tam blíží. Tyjo, co se dá použít jako návnada? A je fakt typoval prostě červíky. Jako... Červíky jako tuto. A nebo larvu. Mě fakt nenapadá co jiného, aby se tam dalo použít. Nevadí, teď to nebudu řešit. Hold. Chtěl jsem udělat ten stojan na... na klacky. Ten to určitě budu potřebovat. Ten bych udělal ideálně hned někde u toho. Otázka je kde. Asi možná si udělám tady, ať mi to tady... Kurňa. Ať mi to tady neláká. Rybářský háček. Rybí kost. Kostěný háček. Aha. Aha. Vyrobit. Vyrobit.
Aha. To si ze mě děláte srandu. On tam nebyl. Hele. A už to jde. A zkusím se. Je, to larva vypadá hustě. Tak to jdem čeknout. Počkej, tady někde, ať na to aspoň vidím trošku. Tak, třeba tady. Tak pojď. A pojď tady, bičky. Máte tam chuťňučku larvu, pojďte na ní. Mimochodem na rybách jsem byl v životě jednou jedinkrát. Zkuste hádat, proč jsem nic neulovil. Protože ty ryby dělají, jako by to tam vůbec nebylo. Stejně jako tady. Rybičko. No, oštěp je rychlejší. Na druhou stranu, jestli to třeba bude rychlejší záběr ve chvíli, prostě kde tam budu mít lepší skill. A no tak. To je ve Vovku, je to záživnější. Rybičko. Já jsem tě viděl. Rybičko. Chodá klarva, to už musí být utopená. Asi tady nejsou dravci, co kdybych tam napíchnul kus chaluhy. Aha, to už jsem hnul asi moc. Nevadí, kašlu na to, když tak budu rybařit někde bokem. Aktuálně. Podíváme se, jak je na tom oheň. Tak, a konečně. Konečně. Chci držáky, ty by měl být někde tady. Stojí na klacky. Ten se dám určitě sem. Tak. To je tady. Potom budu chtít stojan na malý klacky. Myslím, že se někam nevejde nějak šikovně. To je taky blbý. To bude třeba tady. Pak si dám stojan na dlouhý klacky. Ten byl tady dobrý. A stojí na klády. Ten bych šoupnul úplně někam ven, protože ten nepotřebuji mít úplně, jakože úplně po ruce. Že ten bych dal takhle z druhé strany. Tak. No a tím minu všechny malý klacky, který, nebo dlouhý klacky, který mám. Protože jich moc nemám. Tak, ještě tohle. A tady tak ještě nějaký byly. No tak, pojď. Takže to jsou tenhle. A tady to stačí. Kurňa, klasický klacky. Lano, lano. Lano. Lano, pojď ven. Tak. Velký klacek. Škoda, že tam nejdou na straži takový ty... Ty bambusový, ty by byly dobrý.
Ta těch má opravdu neskutečný přebytky. Ale skažená ryba. Ale on se to fakt spavlo znova. To je to, co tady původně bylo. Banán, hele, tady ještě. Hele, to je klasický. Mě neříkejte, že to někde ještě nebudou tři dlouhý klacky, tomu prostě odmítám věřit. Ale výborně, hubičky. Tak, velmi brzo už by měly být sušený krevetky. Já ty se docela těším. Tady už taky brzo bude plot. No, věda, já jsem říkal, že tady někde jich ještě pár bude. Se to došlete. Jako to se mi líbí, člověk to nemusí někde složitě. Složitě dolovat a prostě má to tady pěkně po ruce a už to tady ta hra prostě vyplivne. Jako je to šlaná pomoc do začátku, bo předtím to bylo jenom, ale oni jsou jenom si tři? Wow. Předtím to bylo vyloženě takový zdlouhavý a bylo to prostě zdlouhavý. Nic víc, prostě pakárna. Tak, já si myslím, že víc už jich tady, ale asi nebude. Což je škoda, takže budu se tam někde něco pokácet. Nicméně nevadí. Já se to tady malinko uspořádám aspoň. A bambusovýma přiložím, protože jsem je k ničemu. Takže... na malé klacky. Jak to asi funguje? Ne? Jak to funguje? To je na klacky. Počkej, téčkem. Jo, já to ještě hotový. Ne, nemladí toho. Proč to nejde? Neříkejte mi, že nemám, když je mám. Aha, já fakt nemám. Jak to, že nemám lana? Tyjo, taková nekázeň. Tak, tohle stačí zatím. Tak, OK. Výborně. Jo, Ečkem se vkládá. A já neměl žádný malý, jasný, tak to pak jo. Dlouhý klacky nemám aktuálně taky žádný, takže v pohodě. Krevetka sušená, hotová. To je krásné, to je krásné, to je krásné. Tak si rovno jednu zdáme. Ano, 6 proteinů, super, vejvar. Jde usušit vajíčko? Nejde. To se chtěl divit. A co ta kukuřice? Ne, nejde. Nevadí, ale ty už by mohl být i uzený. Mě to až tak dlouho netrvá. Takže bych čeknul. Wow, to je pají hezky. Ne, nejde udit. Šiška jde, ne, nejde. Vajíčko jde, ne, nejde. Ale vajíčko jde opéct. Teď se opečeme vajíčko. Ty, to je dobré. To se mi fakt líbí. Ale jako výsledek, jako je to všechno jako furt stejný, jo. Tak, kde pan má to vajíčko? Tady. Sníst. Výtečně. A zase voda, takže já si potom skočím pro vodu. A zároveň půjdu na lovku těch klacíků. Ty pěkně spálím. Chtěl jsem se napít. Tyjo. To je právě, že má člověk vymyšlenou spoustu věcí. A potom jedno pro druhý zapomínám. Tak, jsem chtěl sice, aby to bylo úhledný, ale teď už na to tak nějak kašlu. Tohle ten obsidián, ten se taky hodím někam k tomu. Protože ten aktuálně nepotřebuji mít vyloženě u sebe. Popel ten použijem.
se bude hodit. A uhlí, no, vidíme. Tak. Aktuálně tady přiložíme trošku. Sice aktuálně trošku zbytečně, ale... A tady další postav, ducho z listu, to je samý, to je všude. Všude jsou tam ty dlouhý klacky, které jsou podle mě úplně k ničemu, protože z bambusu hrozně nerad stavím. A hlavně tady je hodně, tady je fakt opravdu hodně. Já si způsobem nevím, proč jsem vůbec tam to dělal z klasických styků. Protože tady prostě bambus je všude. Když běhnu ven, tak, nebo jakoby z toho ostrova pryč, tak jo, dostanu se tam do místa, kde jsou jakoby normální klasické stromky. Ale prostě toho bambusu je tady víc. A jakože fakt, že o dost. A budu hádat, a ty bambusové logy určitě nepůjdou stakovat s tamtím, no to je jedno. Nevadí. Spálíme. A půjdu na lov, že? Protože mám prázdnej... Mám prázdnej grill, ta grill. Mám prázdnou udírnu, mám prázdnou sušírnu. Takže logicky by to chtělo nějaký maso. Jak jsem na tom s místem. Tady dobře. Tady sníme pár krevet. A se mi tady uvolní místo. Tak jsem na tom. Nějaký tuky by to chtělo a nějaký cukry. Takže tuky. A cukry aktuálně nepotřebuju. Tak. Viděl bych to zhruba takhle. A jdeme lovit. Je mi tady jasný, že tam bude zaručeně spousta dalších krevet. Cestou by jsem potom měl nazbírat nějaký dlouhý styky. Ropucha chudinka, necháme jí bejt. A zkusím to jezírko tak nějak obejít. A vím, že kapibary byly nalevo. Tady za chvilku by měl skončit bambus. A samozřejmě by měly začít krokodýlové. Nebo, dobře, kajmani. A že jo, už mě tady zabili jako hodněkrát na různých místech. Já jsem ještě neulovil kraba, co? Mrzák jeden! Hajzlo. Tak, ale jako ten jsem měl chytit. Se tohle zachytí? Jo, aha, tak tuhle chci. Tuhle chtít. Ta je dobrá, ta se mě líbí, to mě baví. Malý klacík si taky vemu. A hlavně se vemu to, co po ní zbyde. Tak pojď. Zmizte, kvítka rudá. Ještě tohle. Nějaký větvičky, ty se taky hodí. A říkám, kraba jsem vlastně fakt ještě neulovil. Na to by mohly být fakt dobrý ty pasti, ty klece. Tak to bylo mimo, to jsem viděl sám. No, nevadí. Tak, a teďko jsem se trošku ztratil, takže už zase nevím směry. Hádám, že tudy je ostrov. To zjistíme snadno. Hm.
On parec vůbec nechce ani skákat, jo, když je vys... Tak lidi, tohle jsem ale dlouho neviděl. Tohle jsem dlouho neviděl. Tak znova. A tohle mi prosím pěkně dělali celou dobu. Oni si v klidu jdou, nejsou absolutně vidět. Nejsou absolutně slyšet. A najednou se tam prostě objeví. Dobře, zkusíme druhou stranu. Fuj. To jsem si říkal, půjdu se pěkně vyklidnit. Bude to dobrý. Tady se nic moc stát nemůže, že jo. A ono prdlajs. Když tady mám vyzkoušeno, že může, tady prostě jako fakt vím, že bejvají. Já jsem se chodíval právě na dříví. A oni fakt, jako oni nejsou vidět, prostě tím jak se plíží pomalu ještě navíc. To je neskutečné. Tak tam to vypadá to, že jenom květ. Tak a já potřebuji tuším 4. Takže tady si vezmu tohle. Hodím to sem. Kacíky, kacíky. A pak začnu pracovat na těch šípech, volím si nějaký ptáky a... Ono to nějaký bude. Jo, tam to je jenom květ, takže to nic. Kam to letělo? Kam to letělo? Já nechci do toho křoví. Ok, raz, dva, tři. No, čtvrtá odletěla někam dopryč. A bohužel ve vodě sbírat nejdou. Takže ještě jedna. Hele, jídlo. Tak to si necháme pěkně tady. A... Tak. Kde máme to jídlo? No a tak pojď znova. Vyjdeš, tak jdu já. A jdem raven ještě ne. Nevadí. Tak chci hlavně klády. A ty mám někde tady. Ano. A chci nějaký klacíky. To je dobře, to už neodolám. To už neodolám, jako to uznejte sami, to prostě nešlo. Tak. Super, máme furu masa. Mám furu kostí, takže jsem těžký jako prase. Takže na ty kašlu, tady nechám. Tak, posekáme si stromeček. Tak, druhá. A kde to jsou? Tady. Třetí, čtvrtá, pátá. Paráda. Takže máme jídlo i dřevo. Teď se hlavně nenechat sežrat. To je důležitý úkol. A tady někde, ale já nevím přesně kde. Tak je ten mostík. Tady. Jasný. Jo, já vím, že mám pijavice.
Já stavím a běžím. Běžel jsem, už neběžím. Aha, jasně. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Ještě jedna, jo. Aha. Ježíš, to je trapný. Tak, ty a věc se pryč. Super. A máme tady právě to maso, což je úplně bomba, takže já to vrazím v první řadě na sušák, protože aktuálně mám jídla poměrně dost a z toho sušáku to můžu vzít úplně kdykoliv. A proč teda ho na grill? Tak, na sušák. Já se tak těším, až tam budou kojotí, kajmaní, stejky, ty málo, wow. Jo, tady oheň je na tom velmi dobře. Když jsem tady v tom, mám tady furu toho listí, což mám. Tady ne. Tak to dáme rovnou ještě střechu. Takže to rovnou tady pozbírám a udělám z toho střechu. Jsme tady bude chvilku uklizeno zase. Do té doby, než se příště lognu. Tady se mi taky válí něco, na to kašlu. Tak, tady se mi válí další palma. Tady žádná nebyla, ne. Tady. To jsou banánový. Palmový. Lůžko zlikviduju. Takže budou další palmový. Jako teďko už teoreticky po novým patchi, až to byl nějaký hotfix, co vlastně vydali, tak už by se to tít nemělo, hele, tam levituje klacek. A už by to mělo zůstat prostě tak, jak to je, teď. Už by se tam nemělo nic nového spavnit. Tak doufám, že už to bude dobrý. Že už tam nebudu žádné takovýhle kraviny. A to už jako mi fakt došly palmy, jo. Zajímavé. A ten klacek je tam zajímavý. Tak, oheň vypadá docela dobře, já tam preventivně ještě radši přihodím kus uhlí. Kus uhlí jsem řekl. To je taková jistotka. Viděl bych to na spánek, protože zase je tma jak v noci. A tady se dojím, dopiju. Zaručeně málo cukru, málo vody. Spíš málo cukru. Jsem přesně čekal. Tak, tady ještě zbyla voda. Takže si tam dáme tohle. Šups. To je z toho geniální polívka. Sníst. Sníst. Vyhodíme na sebe. Sníst. Vypít. No, cukr, tuky by to ještě chtělo. Ještě je trošku vody. Tohle vypiju. Tohle s ním. Cukry tuky stále. Momenti. To není úplně dobré. A fakt musím najít někde nějaký šikovný zdroj. Teďka na tom tohle. Už jsi? Ne, ještě nejsi. Na druhé straně. Ty už jsi. Výtečně. Takže uděláme druhou polívku. Jo, nabrat. Chtělo by to něco takového šikovnějšího, většího, ale... Tohle, takhle, ne že by mi to vadilo, ale spíš si myslím, že je to pro vás takový nezáživný. On se tenhle ten díl je takovej, že si tady vyloženě užívám ten ostrov. Nicméně, ráno, jakmile si tady doplním nějak vlastní potřeby, řekněme, tak mám v plánu to tady trošku prozkoumat to okolí.
Tak, jak jsem na tom teď? To už by šlo. Já to mám navíckrát. Aha. No teda, výborně. Tak, ještě na chvilku usnem. Tak, to by mohlo stačit. Jo, jenom aby bylo světlo. Nic nepotřebuju. A dokud jsem tady, tak tam ještě přiházím nějaký dříví. Ideálně teda ten bambus. Protože je to bambus. A ne, jak se uklízí. Tak, výborně. Jo, masa je hotový, super. Tohle už je dávno spálený. Zničíme, to je úplně k ničemu. Tím pádem, a tohle se dělá, on to docela rychlý, koukám. Tak, tady máme zase nějaký bordel. Nějaký lupeny, to aktuálně jak řešit nehodlám. A... Jo, jdeme zase někam na lov. Třeba tudy. Nevím, jestli jsem si to uložil. Myslím si, že ne. Takže bacha na krokouše. Zkusím se dředa od vody. Tak krokouši se opravdu odtíkají maní. Já budu stejně asi furt říkat krokoušové, prostě to je... Jsem na to zvyklý. A výborně, cukry. Přede mnou jsou tuky a proteiny. Úžasně pískající. No, taková lehce okružní jízda. Podotýkám, teď jsem se toho pásovce fakt docela i lek. Jo, nečekal jsem to. Ale pásovec je moc libovej. Bych potřeboval něco tučnějšího. Něco takového štěvnatějšího. Ještě doplníme trošku. To je veverka? Nebo myška? Ne, to je klacek. Veverka nebo myška, ty jo. Všimli jste si toho, že tady nějak nejsou hadi? Jako to, že tady nejsou kanibalové, svým způsobem i chápu. A věřte mi, že si to velmi užívám. Ale tady fakt nejsou ani hadi. Nebo ještě jsem na žádného nenarazil. Hele, něco vidím. Ne, to je amarát, něco jiného, to nechci. Horečku zatím nemám, takže dobré. Tak, už jich mám dost. Teď je desátý, jasný. Tak, klacíky, no, to je super. Poček nemusí ani nic sesekávat. A přemýšlím, s čím přijdu domů. Nějaká pečínka to bude. Otázka je, jestli bude krokodýlí. Nebo jestli bude kapibaří. A nebo jestli si něco opeče mě. Já tě vidím.
Jen tam zůstaň. Jsem řekl, že tam zůstaneš. Já nevím kde. Čekaj. Tady musím hlavně najít ty svoje zbraně. Který tady někde jsou. Kde má své zbraně? Tady. Oštěp. Oštěp. Sekerka. Super, kde je? Tu ten konkrétní už mě zabil několikrát. No co? Já na čase srovnat účty. A je půjde, super. A hlavně fura masa, že jo? Tak, kam zmizela moje zbraň? Jestli mi teďko zabije nějaký jiný. Tady je. Super. Jo, to si musím trošku přeházet. Takhle, takhle, sekirka. Pokácíme. Shit! Seriously? Jo. Tak jo, tak to uděláme úplně jednoduše. Já jsem se chtěl kostěnou, viď? Vyrobit. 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 Tuším, že ještě jedna. Jasný. Vypadá to šíleně, ale už to není úplně nejhorší. Super. Tak jo, máme dva dlouhý klacky. Do zpátky, dodělám konečně tam ten stojan. Co tady dělají? Takže tady jsou i domorodci. Takový to byl krásný ostrov. Nevadí. Každopádně v příštím díle mám vymyšleno, že si oběhám takový ten zbytek receptů, řekněme. Takhle, těch, ke kterým se dá dobře dostat. To je jako důležitý dovětek. A... Hele, cukry. Tak tomuhle, tímhle nepohrdnu. Ale... Takže skočím do bambusí vesničky. Když tam jsem asi byl. Nebo já nevím. Prostě skočím do bambusové vesničky, skočím do drogové laborky, skočím k, do té rybářské jakoby chatky. Už tam jsem asi byl. To nevadí, prostě to oběhám. Abych jakoby měl všechny ty recepty, které potřebuju. Nebo který je možný mít. Takový ty věci, co jsou v kempech těch hlídaných. Tak na to se asi ještě chvilku počkám. Na to se fakt musím udělat trošku nějaký luk, šípy a postupně to nějakým způsobem tam kosit. Nebo možná to vychytám tam, když tam nikdo nebude, ale to bych se docela divil. Takže uvidím, ale to se každopádně v plánu. Ale ještě dřevěný uhlí. Mě se to fakt naspavnovalo komplet celý znova. Tak. Super. To by bylo, tady rovnou odtahám nějaký klády. Takže ty půjdou sem. Jdou dvě různý a jdou tam vložit. Ne, nejde. Ty to je mrcha. Nevadí, půjde sem. Takže ještě to tady tak jako trošku vyčistím. Taky bych mu dal sušit to maso. To taky nebylo úplně na škodu.
A to je tohle. Dám ho co nejvíc sušenýho. Takhle sníme rovnou, to jsme tady. To se mi tady snad hnedle i zkazilo. Tohle, kolik, 3 dny ještě. Wow, wow. Super. Tak. Odírna je prázdná, takže tam dáme aspoň tohle. Hned se cítím lehčí. Tak, bambusový klády. Mají se hodit budu, až tady budou nějaký filtry nebo něco takového. Proč ne? Tak já jsem tady měl vždycky hromadu, kde jsem tady stavěl tyhle ty přístřežky a takovéhle věci. Tak to byla vždycky fakt hromada všeho možného. Naprosto neuspořádaná, cokoliv, co jsem prostě chtěl, abych někde nestratil zbytečně, tak prostě šlo sem na střed. A teď, když jsem se lognul a spavnulo se mi to tady znova, tak toho bylo logicky ještě trošku víc. Takže ještě, že ty stojeny tady takhle jsou, ještě by to chtěl třeba stojen na kokosáky a takové věci, taky by to nebylo špatný. Tam mám ještě ty volné místa, tak si udělám ještě 2 krevety. Mimochodem, oni se v tom můžou i zkazit. Jsem zjistil. To bylo taky docela jako taková nečekaná novinka. Takže jsem sem frknul takhle krevety. Bomba. OK, takže to byl takovej, já jsem ještě nedodělal ten přístřešek. Tak půjčte mi jednu nějakou palmu. Tamhle nějaká. Hned za anakondou. Tak to sní jinýho, jako. Jestli se mi tady spavnou zase příště ty postele, ty. Jakože bych se tomu vůbec nedivil. Aha, takže okolo. Super. Tak, hodíme to sem tak bordelu. Taky krásný odkladiště všeho možného. Kokosák taky nechci. Už mám tady pár, to je nějaká sekerka dokonce, koukám, ta tam taky nebyla předtím. Nějaký klacík, nějaký lupen, taky pryč. No vydá, a už to tady vypadá víceméně jako lidí. Výhoda je, že už konečně se tady znova nespavní tyhle ty keříky, že prostě jakmile jednu zlikvidujete, tak už prostě nenarostou. No i když tuto narost teda zjevně, a narost, jo, tu ty 2. Tady nebyly. A tohle narostlo. To jsem taky, tuhle jsem ten fíkus nebo co to je, to byl taky zlikvidovaný. A tady byla obrovská hromada sušených listů, teda sušených, těch hromádek listí. Tak tady, je tady obrovská hromada sušeného listí, prosím. Dobrý. Takže pokud se vám video líbilo, určitě dejte palec nahoru, pokud nemáte, dejte like. A my se uvidíme někdy příště, kdy budu prozkoumávat vnější část ostrova, kdy to bylo takové jakoby zabezpečení tohoto z toho areálu spíš, než cokoliv jinýho. A takže budeme prozkoumávat ostrov, možná pokud nejdu cestu ven, tak se vymotám někde a budu hledat recepty, ještě uvidím. Takže někdy příště.